Prosím vás, abyste přijali. Kam? No, protože tady to se nedá sedět doma, oni mi bokají furt na okno. Ale kde? Chodím ven a furt mi bokají na okno. No dobře, ale musíte mi říct, kde? Adresu chcete? No adresu určitě, no. Sklářka 259. Kolik? 52. Sklářka 259. 200, a v kterém městě? No, V kterém městě? 250. 200... Sklářská 259, ale v kterém městě? Teplice nebo Duchcov nebo... Haló? No, prosím vás. Prosím vás, město bych potřeboval vědět. No, 259, 52. Sklářská 259, jo? No, Ale který město? no tady to máme na baráku, no. 259, 52. Ale jaký město musíte mi říct? To je ulice. Já potřebuji město. Teplice, Duchcov, Bylina. Sklářka. Hm.